Takže čau. My jsme si pro vás připravili mixer challenge sladkou. A vítáme vás na videu. Doufám, že se vám to bude líbit. Já chci taky pozdravit, takže čau. Takže tady máme skleničky. Nevíme, co v tom je. Budeme hádat. Budeme hádat, co v tom jakoby je. A je to na vody. No. Takže odkrývám. Wow. Co to je? Nějaká čokoláda v tom bude. Takže. Možná až moc. Jo. No fuj. Takže v tom bylo to, ještě se napiju. To pak vypiju. Já Já vím, co v tom je. Je v tom z kořice, mlíko, čokoláda a ještě něco. Kafe. Kakao. What? To může být. A sůl. Ještě vám chybí dvě věci. Takže je ta z kořice, mlíko, čokoláda, ještě dvě věci. Chcete se nechat voda? Jde marmeláda a puding ještě. To vůbec ne, tam není plná, že tam jsou piškoty, jsem dala piškoty. Takže nashledanou. Doufám, že se vám líbilo video.